Dobrý den, jmenuji se Monika Brídová a ráda bych vás pozvala na své kurzy. Možná mě znáte z knížek, možná mě znáte z televize, z Rad ptáka, Loskutáka, ale tentokrát bych se ráda s váma potkala na kurzech pro radost, které jsem pro vás připravila. Budeme pracovat s polymerovou hmotou a ukážeme si veškeré základní postupy a ve výsledku bychom spolu měli vyrobit spoustu krásných květinových vzorů. Pokud máte zájem, zaregistrujte se již nyní na www.kurzyproradost.cz a budu se s vámi těšit na viděnou.